moderátory DVTV, obléká Antonis. Podle časopisu Forbes patří do 30 nejbohatších Čechů. Spolu založil herní studio Bohemia Interactive a nově se stal také spolumajitelem společnosti vydávající Parlamentní listy. Podle jeho slov i proto, aby hájil svobodu říkat názory, které jiní nechtějí slyšet. Mark Španěl i hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Rozhodli jste se vydělat na boji o svobodu slova? Zní to lákavě, ale obávám se, že ta situace českých médií rozhodně takovýmu scénáři úplně příliš nakloněná není, takže určitě budu rád, pokud se naše mediální aktivity, mezi které nepatří jenom Parlamentní listy, v budoucnosti stanou aktivitami, které jsou ziskové. V danou chvíli je to spíš takový vstup do neznáma a opravdu jako očekávat nějaký okamžitý zisk, to by bylo extrémně naivní. Takže jste koupili Parlamentní listy z přesvědčení? Pokud tomu tak chcete říkat, lze to tak určitě říct. Můžete zvolit jiné slovo. Přesvědčení hraje v tom velkou roli, ale není to první naše mediální aktivita. To znamená, vydali jsme se na cestu do českých médií z přesvědčení. Za prvé, že ta mediální scéna potřebuje nějaký nový impuls oživení a protože v posledních desetiletích se zásadním způsobem proměnila, což je dané i vývojem technologií, tak si myslíme, že je dost zásadní, aby média nadále plnila svou úlohu ve společnosti. Takže z tohohle pohledu... Neplní podle vás doteď? Domnívám se, že narážíme na určitý limity toho ekonomického vývoje médií v posledních 20 letech a domnívám se, že média do značné míry jako trpí a trpí i ztrátou prestiže a trpí hlavně i ztrátou ekonomické síly, což může vést i k tomu, že svoji roli už nedokážou plnit. V míře, v jaké bych si já myslel, že je to pro společnost prospěšné. No a to oživení a zvýšení prestiže máte přinést vy? Rádi bychom se o to pokusili a rádi bychom se pokusili, aby právě naše mediální projekty umožnily mluvit i hlasům, které jinak již v ostatních médiích zkrátka z jakýchkoliv důvodů ten prostor nedostávají. No, není ale problém v tom, že si tuhle svobodu začali někteří lidé vykládat jako svobodu lhát a že začali volně zaměňovat názor a fakta, názor a pravdu? To je docela zajímavá a složitá otázka, protože někteří lidé velice často operují tím, lež není názor. Je to taková oblíbený manévr, když se setkají s něčím, co jim z nějakého důvodu nevyhovuje. A je lež názor? Není lež prostě lež? V některých případech můžete velice snadno ukázat, co je pravda, co je lež. V mnoha oblastech je to opravdu extrémně subjektivní a svět je poměrně složitý na to, aby se dal vždy zařadit do kategorie lež pravda. No, lhát se tedy může? Lhát se jistě může, ostatně lidé lžou. A je to hezké, když lidé lžou? Vůbec není hezké, když lidé lžou. A proto si myslím, že bychom měli hledat pravdu, měli bychom být pravdě otevření a měli bychom ji hledat opravdu bez předsudků, protože nikdo z nás tu pravdu nepoznává. My hledáme pravdu, každý z nás máme omezené poznání, všichni se díváme na svět svýma očima a myslet si, že kdokoliv z nás je schopen mít pravdu v tom absolutním smyslu, pokud řeknete pravda s velkým P, tak je to podle mě velice jako troufalé a domnívám se, že touto schopností není obdařen nikdo. To chápu, ale když lžeme, tak to víme, že lžeme. Ten člověk, který vědomě lže, to nepochybně ví. To, že mám na něco názor, přece neznamená, že mám pravdu, nebo že říkám fakta. Prostě můžu lhát. Mám pak brát úkorně, že na moje lži někdo upozorní a nazve mě lhářem. Na to má taky přece ten člověk právo. Naprosto, jednoznačně. Nebo tedy to, že moje lži nechce někdo jiný poslouchat. Na to taky má právo. Naprosto jednoznačně. Proč tedy potom pořizovat noviny? Proč kvůli tomu pořizovat Parlamentní listy? Vy jste řekl, že podle vašich slov i proto, aby tedy jste hájil svobodu říkat názory, které jiní nechtějí slyšet. Tak já vám říkám vlastně práva z té druhé strany. Vy říkáte, že to nepochybně tak je. Proč tedy kupovat noviny? Proč kupovat Parlamentní listy? Když to je z tohoto důvodu, který jste také uvedl. Domnívám se, že Parlamentní listy jsou poměrně unikátní projekt v České republice, který si zakládá na tom, že dává prostor opravdu pestrému spektru názorů. A domnívám se, že poslední roky ukázaly, že existuje mnoho názorů, které ostatní média z jakéhokoliv důvodu nezveřejňují. Za mě jako
takovým momentem, řekněme, kdy jsem se rozhodl, že je potřebné vstoupit do oblasti médií, byla doba covidové pandemie, kdy se domnívám, že mnoho názorů, které byly dokonce pravdivé a rozhodně nikdo nemohl říct, že jsou lež, tak byly ze společnosti vyřazeny pod argumentem, že se jedná o takzvané dezinformace. Všimněte si, že se nepoužívá slovo lži, ale používá se slovo dezinformace. Jehož význam si každý mezi náma může vykládat naprosto volně. Dobře, to slovo nemá tradiční význam. To znamená, slovo lež je mnohem lepší bavit se o slovu lež a pravda. Tady jsme se bavili o tom, že některá tvrzení byla označena za dezinformace. Teď je otázka, která, proč a která z těch tvrzení, řekněme v časovém testu, se opravdu ukázala jako pravdivá a která se ukázala jako nepravdivá. A jaká byla role médií a jaká byla role třeba i státních autorit v průběhu této covidové pandemie. A není dezinformace to, co zkrátka není ověřené, na co nejsou data a jenom to, co si někdo myslí a vydává to za fakta. O tom jde. O tom je ta diskuse. Že vlastně za svobodu slova se dnes vydává lecos, ale přece i ta svoboda jako taková, pokud má být tou svobodou v ryzí podobě, tak by měla mít svá pravidla. A nebo měla by ctít některá pravidla, která svobodu dělají svobodou a není to potom něco, co prostě hraničí se lží, co přece svým způsobem deformuje potom tu veřejnou diskusi, deformuje to demokracii, pokud bují a stojí na lžích a na dezinformaci, na ničem, co není ověřeno. Teď je teda, jsme se dostali dál a velice to vítám, protože já naprosto souhlasím, že naše společnost v žádném případě nesmí stát na lžích a nesmí stát na dezinformacích. Kde ovšem nastává ten velký otazník, je kdo tady šířil největší dezinformace, případně dokonce lži, a kdo se snažil informovat pravdivě. Je otázka, zda se tady názory shodnou, anebo neshodnou. Vy říkáte, že ten, kdo říká neověřená tvrzení, tak je dezinformátor. V tom případě tady jedním z největších dezinformátorů v době covidu bylo skutečně Ministerstvo zdravotnictví, které běžně zveřejňovalo naprosto neověřené informace a vydávalo je za absolutní pravdy. Jak to vím? Protože vydávalo ministerstvo neověřené informace? No, je to poměrně jednoduché. Některé informace ani ověřené být z principu nemohly. Pokud běžíme v nějakém čase a někdo vám třeba prohlásí, že po prodělání onemocnění se vám nevytváří dlouhodobé protilátky, tak to tvrzení může tvrdit až po tom dlouhodobém testu. To znamená, nemůže po třech měsících prohlásit takové kategorické tvrzení. Podobně, když nabízí nějaké léčivé přípravky nebo vakcíny a tvrdí, že tato vakcína vás 100% ochrání a nemá žádné významné vedlejší účinky. Já si nemůže ale nepamatuju, tvrzení, že by toto ministerstvo zdravotnictví, tak jak to podáváte, vy říkáte, je to vědecká disciplína, v té vědě ano, se řada informací vyvíjela, ale tak jak to podáváte vy, že by ministerstvo zdravotnictví vlastně nepřipouštělo to, že tam třeba mohou být vedlejší účinky. Já jsem v tom opravdu ležela denně a takhle to úplně nekonstatovala. To je zajímavé, protože já jsem v tom ležel taky poměrně dost intenzivně. A lze to dokonce dohledat na internetu, kdy ministerstvo zdravotnictví na svých stránkách zveřejňovalo přesně informace a říkala, co je dezinformace. A dokonce minister zdravotnictví prohlásil, že kdo se naočkuje, neonemocní. A opakoval to na dotaz novinářů, že kdo se naočkuje, neonemocní covidem. Přijde vám, že tato informace se prokázala jako pravda nebo lež?